Čau, intro, který teďka uvidíte, je od iTunese, což je... Ne. Čau, intro, který vám teďka pustím, je od iTunese. Čau, intro, který vám teďka pustím, je od iTunese. Čau, ne. Čau, intro, který teďka uvidíte, je od iTunese, což je mega šikovný grafik, a pokud byste chtěli taky nějakou jeho práci, tak nezapomeňte kouknout tady nahoru do karty, anebo dolů do popisku. Díky moc. Čau, ahoj, zdravím tě, vítám tě po dvou měsících u dalšího videa z Clash Royale. Je to docela dlouhá doba a myslím si, že dva měsíce je docela dostatečně dlouho na to, abych měl nárok vydat další video z Clash Royale, takže tady je. Ještě než začneme, klasicky, byl bych moc rád, kdyby si hodil po tohle video like, přihlásil odběr a přes první link v popisku zakoupil můj úžasný merch, já budu jedině rád a my se jdeme vrhnout na dnešní video. Zapl jsem reálko s tím, že se podívám, co je tam vlastně novýho, vůbec nesleduju novinky, vůbec nevím, co se tam stalo a událo, takže jdu to zjistit, pro mě to je teďka úplně zase novinka. How we made Goblin Giant. Aha, nová karta, jo, to vypadá. Jo, to bude nová karta. Já jsem přestal sledovat Royalko i na YouTube, i na Instagramu, takže já vlastně vůbec nemám žádný zdroj toho, co se tady děje. Jako těch novinek je tady, já to fakt nechci pročítat, já bych to radši zjistil takhle in-game sám za sebe. Takže jdem to omrknout. Kouknu do questů, tady asi úplně nic novýho nebude, to jsou spíš moje questy, které jsem zase dva měsíce nevyzvedával. Kolekneme ještě tady Baby Draka, hustý, mám, aj Epic jsem dostal. Máme tady můj hrozně starý, ale pokud si dobře pamatuju, účinej Bandit deck. Já vím, že se tady těm deckům nějak říkalo. Jsou lockbaity. Takhle se říkalo těm deckům. Myslím si, že to byly lockbaity anebo zebbaity, něco z toho. Kouknem do shopu. V shopu mám silver chestku, ve které je fireballka a... Co to je? Dostal jsem novou kartu a absolutně nevím, co ta karta dělá, znamená ani jak se jmenuje. Royal Recruits. Upgradenem. Na level 3. Na level 4 dokonce to můžu upgradenout. Je to komonka, takže to není zas tak nic úžasného. Je to komonka, 8 elíková komonka. Oni přidali 8 elíkovou komonku. A pak je tady Magic Archer a pořád level 9 Magic Archer. Všechno ještě nemám ani odemčenýho. Co to je? Co to udělali s těma levelama? Oh, můj bože, proč mám Ice Wizarda na levelu 11? Proč mám Royal Ghost na levelu 10? Cože? Princeska a Bandita na 11? Hej, já vůbec nevím, o co tady jde. Vy se asi teďka hrozně bavíte nad tím, jak jsem mimo, ale tohle se mi nelíbí, co to je? Dobře. Legendárky mají úplně jiný levely. Epiky taky. Fireballka určitě taky, nepamatuju si, že bych měl fireballku na 11. Komonky vypadaly, komonky zůstaly stejný, to vidím. Takže epiky, rarky a legendárky dostaly úplně nový řazení levelů. Nevím, jak to funguje. Možná, že to je teďka jenom častěji zřazený a že jsou ty levely častěji, jestli mi rozumíte. Tak tohle je hustý. Takže na level 11 legendu potřebujete 4 legendárky. Já ani teďka nevím teda, jaký jsou maxy, maximální levely těch karet. Dobře, takže přidali Royal Recruity, na tebe bych se docela rád podíval. Ještě předtím jsem chtěl říct, že otevřeme nějaký čestky. A já bych je docela jako... Ježiši Kriste, pozdravíme klan, jo? Jo. Jo, váš lídr je zpátky. Náš klan má 5 lidí. Náš klan má 5 lidí. Z toho jsme všichni neaktivní. Bože můj. Lidi, já jsem vlastnil v Royalku jeden z nejlepších klanů, co kde byl a existoval. Dobře, jenom v Česku, ale prostě byli jsme vždycky mezi top 20 klanama v celé České republice a měli jsme fakt hrozně dobrý klan. Každý o nás věděl a prostě všechny jsme hrozně drtili a teďka to fakt není hezký. Můžeme posílat nové emoty. Přišel týpek a vykikoval mi půlku klanu a ostatní odešli. Tak takhle to tady bylo. Takže jsem napsal ahoj lidi a je tady 5 lidí a z toho jsem jenom já jeden aktivní. Tak requestneme karty, třeba mi je někdo dá. Někdo z úplně jiného klanu. Trade? My můžeme tradeovat karty, ale na ty upgradey potřebujeme tokeny. A ty tokeny já samozřejmě nemám, takže abych mohl tradenout legendu, potřebuji 5 tokenů, vlastně jakoukoliv kartu. Tak potřebuju tokeny a tokeny nemám, takže to mě zatím asi nějak nezajímá. Requestnu si třeba Royal Recruit, je to úplně jedno, stejně tady není nikdo, kdo by mi donatenul, ale tyjo, tohle je fakt smutný pohled na můj klan a celkově na všechno. OK, shop má pořád strašně špatný nabídky, 60 common karet za 30 gemů. To je pořád hrozně špatný. Mám chuť otevřít Legendary Kings 6.
Protože já nevím, jestli v životě ještě ty gemy někdy použiju, co tu jsou. Nebo víte co, otevřeme si Fortune Chestku. Já chci v dnešním videu nějaký opening a tohle je asi jediná možnost, jak se k nějaký šestce dostat. Takže je tady šance na legendárku, je tady 250 common karet, 50 rare karet a 8 epiků. S tím, že bych dostal 50 giantů, gianty sbírám, pokud si pamatujete. Barely, ty jsou taky dost v pohodě, princeska v pohodě, Betty taky v pohodě, jdem do toho. Věřím tomu, že tam ta legenda bude. 1800 goldů, Betty jsou tady, gianti jsou tady, je tam legendárka. Já nevím, jak velký šance jsou ve Fortune Chestce, ale hej, první Fortune Chestka a taky poslední Fortune Chestka je tam legendárka. Takže princesko, nemusím předstírat, že nevím, co tam bude, ale jsem za tebe i tak moc rád, možná, že budu moc upgradeovat, nemůžu, protože legendy na level 12, to potřebujete 10 těch legend, ok. Zároveň teď mě samotného překvapila moje reakce, protože kdybych ještě pár měsíců zpátky dostal legendárku, tak já už ani nevím ty šance, jaký v těch Českách jsou, ale tak bych tady možná skákal po pokoji, mlátil hlavou o zeď nebo dělal nějaký šílený virvál, ale jo, je to super, ale nemám potřebu křičet, to je takový zvláštní prostě, jo, ale fajn, máme princesku, máme legendárku, ne, jakože je to fakt hustý, Crown Chestku možná dneska naplníme, klan neřeším, challenge, koukám, že žádný úžasný tady ani nejsou, takže to hrát nebudu, není vlastně ani co. Vezmeme si můj starý deck, s tím, že nějak bych tam chtěl zakomponovat ty Royal Recruity, nebo si případně postavíme Royal Recruit deck, zkusíme se s ním nějaký bitvy, ale ještě předtím, chci alespoň jednu bitvu zkusit s tímhle s tím deckem, ve které mám teda legendy level 11. Ty karty absolutně nechápu, to levelování taky ne, ale budu to brát jako fakt a budu to brát, že to tak prostě je a nic s tím neudělám. Takže prostě je to tak, musím to přijmout. Jsem zvědavý, jestli si ještě pamatuju, jak se s tímhle deckem útočí, banditu jsem položil, by chtěl jsem ji dát do prostředka, ale ta orka se na ní lokla, týpek položil Valkyrie a totálně mi všechno rozsekal, jeho 4-eliková Valkyrie za můj několika elikovej push, Mega Minion se mi strašně nepovedl, to, že jsem sundal balona je hezký, ale od Mega Miniona tady budu mít dva hity, přesně jak jsem říkal. A to znamená možná nějakých 500 pointů dolů z towerky, jestli si dobře pamatuju. Pořád mi to komentování jde, jak se tak poslouchám, házím barrel princesku na most. Uvidíme, jestli tam třeba něco přihodí, co by mohla princeska strefit. Bohužel ne, ale můj barrel ignoroval, princesku ještě pořád ignoruje. A to znamená, že už jsem mu sundal skoro půlku towerky. Zkusím dát goblin kick na druhou stranu, uvidíme, jak bude reagovat na ten, jestli vůbec. Vypadá to, že týpkovi spadla Wi-Fina, takže v tom případě si s tímhle s tím deckem chci dát rozhodně ještě jednu bitvu, protože mě fakt zajímá, jak se tady ten deck povede proti skutečnému soupeři se ve skutečné bitvě, protože tohle z toho úplně opravdový není. Ne, že bych to tady nějak nafejkoval, to ani nedokážu, zase takový schopnosti nemám, ale je mi dost líto tohle z toho týpečka, kterýmu to tady všechno spadlo, pro mě to vlastně znamenalo tohle z toho free win. Takže bitva číslo 1, free crown, já si aspoň seberu 3 korunky, abych mohl otevřít crown chestku a jdeme si dát teda ještě bitvu další, která už doufám bude trošku reálnější. Mortvotronico ze Cybrok Esports, level 11. To jsem o level vyšší, panečku. Princesku tam nebudu dávat zatím, hodil jsem tam jenom ten barrel, uvidíme jak zareaguje. Zareagoval zepem, tak zkusíme tu princesku teďka, už tam je, už tam dala jednu ránu, druhou ránu. Brání to minerem, to je úplně děsivý, když na vás vyjde miner, který je level 10 a když já to bráním banditou, která je level 11. To není o tom, že by ty karty byly silný, ty karty jsou pořád stejně vybalancovaný, jenom prostě mají nový levely, nový čísla levelů. To je vlastně celá ta novinka, jo. Poslal Magic Archera, který ho poslal strašně blbě, takže jsem ho okamžitě zabil. Battle Ram, což je karta, která jsem úplně zapomněl, že ještě existuje. Na ty dva barbare tady pošlu log, protože nevím, co lepšího bych tady mohl poslat a na towerku si je pustit úplně nechci. Hodíme Tricky Barrel do zádu, jestli si to ještě takhle pamatuju a jestli tady ten týpek to pozná. Nepoznal. Čekal jsem, že bude bránit Zepem, ale neuvědomil jsem si, že ten Zep už použil na Skarmu, takže to bránil Mega Minionem. Moji princesku, což byla odpověď na jeho Mega Miniona, mi vypoznoval, takže já se tady ještě pokusím distraknout banditou, nebylo třeba, Mega Minion neměl už tolik hápek, myslím si, že moje bandita bude dolů, asi ji tam aj nechám chcípnout, zkusíme Goblin Gang dozadu, posílám Minera, myslím si, že s tím si moje trupy poradí úplně bez problému, nevím co hrát, fakt nevím co hrát, položím třeba Inferno Towerku, protože jen tak se mi tam nechtěl házet nějaký spell a vím, že on každou chvíli položí svůj Battlerem, takže ta Inferno Towerka je docela na místě, myslím si, že týpek přetejká a pokud ne, tak já přetejkat nechci, takže tam hodím zase barrel, on už tam hodil Mega Miniona, já tam hodím tu Fireballku, když on mi hodil ten poison na tu moji towerku, tak já nechci přetejkat s Elíkema, tak to tam hodím, možná to byla chyba, uvidíme, jak bude reagovat teďka, ale bojím se toho jeho Zepu, který tady bude každou chvíli. Už je tady.
Takže teďka dostanu nějakou tu damage na towerku. Každopádně G-Gang to tady nějak tak zachraňuje, Mega Miliony bez hitu. Já dávám další push, Bandita Barrel, to tu ještě nebylo, on hází Magic Archera, toho můžu fireballnout. A myslím si, že towerka půjde dolů, 114 HP a towerka je dole. OK. Posílám Inferno Towerku a on mi to vypoiznoval, celou moji skármu, to zahrálo hodně dobře. Má tady velkou peku, taky na desítce, taky se na to kouká hrozně děsivě, každopádně je bez poiznu. Takže já si můžu dovolit sem hodit skármu, ale má zep a peka si málem dala hit a myslím si, že kdyby si dala ta velká peka hit, tak budu mít towerku dolů a ještě by se muselo nějakým způsobem dohrávat. Ale naštěstí jsem se zachránil tou fireballku, zbývají 3 vteřiny dokonce, což znamená, že už to chlapec nestíhá. Tohle je konec bitvy číslo 2. Respektive bitvy číslo 1, ty reální bitvy. A vyhrál jsem to, což asi znamená, že si to pořád pamatuju tu hru nějakým způsobem. Ještě 2 krauny a budu si moc otevřít crown chestku. Takže já teďka jenom vyměním deck. Vezmu si tady ten Giant Poison, co jsem tady našel. Ještě se kouknu dál, jestli tady nemám něco zajímavého, já už pomalu ani nevím, jak ty decky fungují. Ale budeme se držet teda toho Giant Poison, ještě z Goblina, ten když byl Goblina hrozně OP. A zaměním Sparkyho za ty Royal Recruity. Já vůbec nevím, co ta karta dělá. Vůbec ani trošku. Jsem hrozně zvědavý, jak to celý bude fungovat. A zároveň se hrozně bojím. Myslím si, že tady ten deck je strašně nesmyslný. Neuvidím, dokud neskusím. Neuvidím, dokud neskusím, jdem prostě na to. Bitva číslo 3 a zároveň poslední bitva. A chytli jsme zase někoho level 11. Doufám, že tam nebude nějaký šílený rozdíl v kartách. Jde tady Lumberjack, budu ho ignorovat, protože si myslím, že Minioni se s ním poradí, takže by tam dal maximálně jeden hit. OK, dal tam 2 hity. Použiju Goblin Hat. Magic Archer má úžasný range, ale má fakt strašně málo HP, takže ty 2 Minioni ho úplně roztrhali. A teďka moment, na který jsem se tak hrozně dlouho těšil, mám tady Royal Recruity. A položíme třeba... Cože? Hej, já teď nevím, jak mám bránit ty muškety, ale to je vedlejší věc, protože ty Royal Recruity, už vím, jak fungujou, to je prostě věc, kterou, díky který můžete pushnout obě liney naraz, anebo defendit obě liney naraz. Je to sice karta, která vás vyjde na 8 elíků, ale zachráníte se tím na obou stranách, pokud na vás půjde nějaký větší útok. Já doufám, že jsem Gianta položil správně, nepoložil, už to neumím pokládat ty karty. Už to fakt neumím, takže jsem teďka dostal hrozně moc na zadek. Pravděpodobně půjde Magic Archer, já pošlu miniony. Doufám, že ty miniony přežijou. Aspoň ten jeden, kdyby přežil. Ne, nepřežil. Tak já to vypoiznuju. Možná tady hrozně teďka vystím ten elixír, ale já z toho Magic Archera chci zbavit, zároveň dám něco na towerce. Myslím si, že to je dobrý poison. Teď jenom to neuspěchat a nechat si nějaký elixír na obranu, protože bude určitě třeba. A zároveň minimálně chci šetřit 8 elíků na ty Royal Recruity. Kvůli těm třem mušketám, protože ty Royal Recruity jsou asi poslední, nebo poslední jediná karta, která mě může v tuhle chvíli zachránit. Já sem hodím rage, protože nemám nic lepšího, co sem teďka hodit a Royal Recruity jsou tady, z těch jsem je úplně přesně, ten rage na vycyclení mě úplně zachránil, ale Royal Recruity jsou pryč, já jsem je nejspíš špatně položil, nebo já vlastně ani nevím, jak je správně pokládat. Obě towerky mám skoro dole, udefendím to tady teda Giantem a Minionama, což byl na můj předchozí jedinej fungující push, kterýho jsem se teďka zbavil. A nechci ještě přijít o tu towerku, takže tam hodím Goblin Hat. Strašně plácám tím elíkem, ale prostě nechci ještě teďka prohrát tu towerku. A už mám další Royal Recruity tady a položím je právě teď. Myslím si, že jsem je položil docela v pohodě, ale o tu jednu towerku přijdu určitě. Takže já si jdu vzít towerku číslo 1 u něj aspoň. S tím, že doufám, že ty dvě muškety na 13 se mě tam nerozdrtí úplně. Vůbec nevím, jak ty Royal Recruity fungují, tím myslím, jaký mají health. Na to jsem vůbec nepřišel, ale dámy a pánové, já jsem to prohrál na 3. Ta mušketa na 13 dávala jedním výstřelem přes 200, s čímž jsem nepočítal ani náhodou. Což znamená, že jsem to prohrál na plný čáře, alespoň jsem mu dal tu jednu hvězdu. Takže jo, jednu towerku jsem mu sundal. Já můžu být šťastný, si myslím. No a tímhle s tím útokem jsme se dostali na konec dnešního videa. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo a chtěli byste další video z Royalka, tak sem nezapomeňte nasypat alespoň 1500 nebo 2000 lajků. To mi totiž ukáže, že se vám dnešní video líbilo a já budu jedině rád. Přilažte odběr a kupujte merch přes první odkaz v popisku. Případně můžete ještě kouknout na můj Instagram, který vám tady teďka vyskočil. Mám tam fakt skvělý příspěvky a určitě mi chcete přihlásit follow. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a nazdar.